Zelí, ty si dal gól Budějovicem jakožto silnému soupeři, gól vítězný ještě takhle těžkému soupeři, tak z čeho máš největší radost? Tak určitě z toho, že to byl vítězný gól a myslím si, hlavně já jsem na něj čekal už hrozně dlouho, už jsem byl z toho trošku nervózní a konečně to tam padlo a ještě to byl vítězný gól, já na něj mám tak nějak štěstí a to je asi všechno, co k tomu. Byla to náhoda, nebo si opravdu to takhle nějak zamýšlel, viděl si tam místo, nebo jak si to viděl, když se k tomu vrátíme? Bylo to spíš takový jenom nahození na bránu, protože já jsem to neměl moc času, tak jsem jenom naznačil tu první střelu, stáhl jsem to do forehandu a pak už jsem to tam jenom nahodil, nebylo to mířený. Takhle se hromadně shodujeme na tom, že ten zápas byl v super tempu, zápas, který už připomínal playoff. Čím to bylo? Je to opravdu tím, že je předtím playoff, nebo že to bylo proti Budějovicím, že jste věděli, že do toho musíte jít ze začátku takhle hodně? Tak my jsme do toho chtěli jít už od začátku, říkali jsme si to v kabině, že musíme lítat, že musíme bruslit co nejvíc to půjde a povedlo se nám to, byli jsme celý zápas lepší, škoda jenom, že jsme prohrávali 2-0, ale jinak si myslím, že od první třetiny jsme byli lepší. Jak si dal gól, tak to z vás nějaká ta nervozita spadla, aspoň mě to tak připadalo. Potom už jste si věřili, že to dotáhnete, nebo byly momenty, kdy už když jste se třeba báli trochu o to, že by ten zápas šel třeba do prodloužení? Já už si myslím, my už i za stavu 2-0 jsme si říkali, že na to máme to otočit a po srovnání na 2-2 už jsme měli zápas, bych řekl, ve svých rukou a myslím, že ten gól na 3-2, že to nebylo nějak jako podstatný, ale myslím, že jsme už od začátku jsme si mysleli, že to dotáhne. Obecně ta výhra a ten herní projev, je to nabuzení před playoff, je to dobrý impuls do kabiny a tak dál? To každopádně, každý takovýhle těžký zápas v tempu je výborná příprava na playoff a v playoff to nebude nic jiného než jenom tempo. Takže si myslím, že super jako pro nás. A utkání předcházela ta ceremonie, vy se s ní asi moc neměli, ale přesto, jestli si něco dokázal zachytit, tak jak se ti to líbilo a obecně vůbec i atmosféra potom o zápas? Byla to paráda, smekám před těma všema pánama, co tady byli a bohužel jsem to neviděl, viděl jsem jenom konec, spíš akorát to finální zakončení a jako klobouk dolů před pánama.